jsem moc ráda, že se tento koncept podařilo uspořádat, protože tomu předcházelo dlouhé a dlouhé domlouvání, jelikož většina členů naší rodiny bydlí na opačném konci republiky, někteří jsou v Praze, někteří v Olomouci, my jsme tady v České Třebové, a takže nakonec to vzniklo tak, že jsme se domluvili teda, že koncert bude v České Třebové, protože přeci jen jsme ten koridor na trati a ten střetávací bod, takže se nám podařilo všem dohromady se sjet. A ráda bych uvedla výročí, které ten teďka v tuto dobu slaví někteří členové naší rodiny. Bohuslav Mimra slaví 75 let, Miluše Mimrová 60 let, Robert Mimra 50 let, David Mimra 46 let. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, ale především vážení a milí oslavenci. Já jsem si nemohla nechat ujít tuto příležitost, a ráda bych řekla jenom pár slov. Když se řekne jméno Bohuslav Mimra, myslím si, že každému se vybaví, o jakou osobnost našeho města se jedná. A proto je mi i ctí, abych ti, Bohuši, mohla k tvému krásnému nastávajícímu jubileu popřát. Ale samozřejmě moje přání patří i vám všem. Přeji vám především pevné zdraví, které, jak si všichni v této době uvědomujeme, je opravdu to nejdůležitější. Thank you.